V dějinách byla spousta velkých Gryfinů, včetně Mojžíše Gryfina, který vyvedl Židy z Egypta. Tak vážení, bude to dlouhá cesta, ale dovedu vás ke svobodě. Takže jdeme, Židi! A jsme tady. Rudé moře. Teď už ho jen musíme přeplavat. Nevzal jsem si plavky. Nechci šlápnout na škebly. Já nesnáším vodu v uších. Před chvílí jsem se najedl. Víte, že tam končí všechny splašky z Káhiry? No dobře, uvidím, co se dá dělat. Jo, dovede rozdělit Rudé moře, ale víte o tom, že už 3 roky nemluví se svým bráchou? A teď poslouchejte. Před další cestou vytyčím pár pravidel, jo? První přikázání. Držte už huby. Druhé přikázání. S tím sluncem nemůžu nic udělat. Třetí přikázání. Cucavý bonbony už nejsou. Prostě došly. Čtvrté přikázání. Když míme billboard, prosím, nečtěte ho nahlas. Tak jo, a můžeme jít. Podívejte, Danny Gens je bavičem roku. Co jsem říkal? Odbavení bez čekání. Kruciál! Nalaďte si naše vlny. Sklapni!